Společně s Pavlem Šubou ukážeme, co jste velmi pravděpodobně ještě nikdy neviděli. Výběrové řízení na bojovníka nejutajovanější a nejprestižnější české jednotky. Pro mě je až nepochopitelné, co všechno jsou někteří muži ochotni dobrovolně podstoupit. Kolega Šuba, který si část zkoušky dal na vlastní kůži, z toho má už pár dnů špatné spaní. Slyšel jsem o tom už hodně barvitých historek od vojáků, kteří mi vyprávěli, že jim někdo vyprávěl, že někde slyšel, jak někdo vyprávěl. Mluvil jsem o tom několikrát i přímo s bojovníky speciální jednotky ošlehanými afgánským větrem a kulkami talibanců. Ti výběrové řízení popisovali zase tak nějak neurčitě a mlhavě. Když jsem o nich na jaře točil poslední reportáž po návratu z těch zatím nejtěžších bojů, dohodl jsem se tehdy s jejich velitelem. Dovolí nám natáčet jeden den ty, kteří se hlásí k 601. skupině speciálních sil. Podmínky? Žádná jména, žádné obličeje. No a pak měl ku podivu ještě jednu podmínku, stejnou jako já. Že si aspoň jednu disciplínu musím vyzkoušet. Když jsme si tehdy plátli, ptal se, jestli netrpím klaustrofobii a pozutelně se usmíval. Tak v květnu u Roury. Je polovina května, vstávám ve 4 ráno a se štábem míříme do lesů za Prostějov. Cestou předjíždíme jakési běžce se závodnickými čísly. Zvláštní je, že na sobě mají staré jehličkové maskáče a musí se jim běžet dost špatně, protože jsou k sobě navzájem připoutaní. Už tuším, o koho jde. Tito mladí muži na cestě za svým snem právě procházejí, respektive probíhají peklem. Čekáme na ty běžce ukrytí v houštině. Přestože vím, co bude následovat, když se to stane, škubnu s kamerou. K tomuto výběrovému řízení se nám přihlásilo 10 lidí k bojovým jednotkám. A to bylo v pondělí, kdy jsme začínali. Dneska máme středu a máme pouze 7 už. Vypadá to, že by mohlo projít 25%. A co je vůbec vede k tomu jít k elitní jednotce? Odpověď zní pro civilistu vždy buď neuvěřitelně, nebo minimálně zvláštně. Chci patřit mezi nejlepší a tím eliminovat různá rizika, která by mohla hrozit případně v boji. Dokázat si určité věci. Naučí vás to o sobě vědět, co z toho vůbec nevíte. Dostanete se třeba na dno. Určitě jsou to ambice být ten nejlepší, aby v podstatě nade mnou už nic lepšího neexistovalo. To je motivuje šíleným způsobem. Čekal jsem, že ptát se, jak se člověk cítí po dvou dnech nepředstavitelné fyzické námahy a zároveň šíleného psychického vypětí, po dvou dnech s minimem jídla a dvou nocích téměř bez spánku, je skoro zbytečné. Ale poslechněte si, co adrenalin, drill a touha s člověkem dokážou udělat. Cítím se báječně. Proč taková odpověď? Prý netuší, jestli rozhovor na kameru není jen další zkouška. Jde jim o všechno. Kdy a jak se stane, že to někdo nezvládne a odpadne? Pokud to ten jedinec nezvládá psychicky, tak to začíná promítat do svého fyzického rozpoložení. To znamená, většinou začne ty lidi spíš něco bolet fyzicky, začínají mít křeče, začínají se nějakým způsobem ospravedlňovat určitým selháním organismu. Tak a teď došlo i na mě. Roura. Oblékám se ještě s úsměvem a vtipkováním do maskáčů, které mi docela sednou. Jen je nějak nemůžu dopnout přes pupek. Je, děkuju. Stávám se adeptem s číslem 5. Odteď stejně jako ostatní nemám jméno, ale jen číslo. Chvíli mi to trvá, než mi to dojde, ale je to tady. Končí legrace. Adept číslo 5. Adept číslo 5. Ke mně. Vy a váš těžce raněný kolega prchá. Všude kolem je krev, páchnoucí vnitřnosti. Po několika desítkách vteřin jsem uvnitř Roury. Po tom, co jsem viděl na začátku, se plazím raději se zavřenýma očima. Pak si ale uvědomuji, že bych je měl raději otevřít, abych viděl překážku nebo případnou odbočku. Když se odvážím oči otevřít, dojde mi, že je to úplně jedno. Je absolutní tma. Roura se zužuje, když v tom... Co máte dělat dál v střelbu? Ležím. A co děláte? Ležím. A pokračujte. A pohyb. Je to samozřejmě vstup do neznáma, protože neví, co ho tam čeká, ale zároveň, jak jste sám zažil, zkoušíme i to, jak se projevuje ta samotná psychika toho člověka, čili on si musí neustále říkat,
řídit informace, které my mu dáme, musí je poslouchat, musí na ně reagovat. Plazím se dál, docházejí mi síly, ale nejde couvnout. Zpátky to nejde a je to horší a horší. Proč ležíte, Pětko? Očekávám střelbu. Vy nemáte co očekávat, pokračujte. Ano. Ano, pane instruktore. Ano, pane instruktore. Našich 5 kliků jste si fasoval. Jsem skoro na konci. Ne, že bych viděl světlo, to je nejspíš za zatáčkou, ale cítím ten známý pach. Konec úkolu to zdaleka není, ale v hlavě už mi problikne. Číslo 5 žije. Máme, pane. Výborně, vstyk. Odeberte se na komunikaci k panu instruktorovi. Ano, pane. Instruktore. Našich 5 jste si napasoval. A tak posílám tě pozdrav. Za mnou už se vynořují další čísla. Prošli všichni. A než dotočíme rozhovory, už zase kam si běží. Když je dojedeme autem, mají před sebou na stolech psychotesty. Že bych se na ně vrhnul i já? Raději ne. Asi by se instruktorům nelíbilo, co se mi honí hlavou. Po celou dobu visí nad adepty tato nábojnice. Je na ní symbol jednotky a nápis. Projdou jen ti nejlepší. Kdo už nemůže, zazvoní na ni. Dnes nezazvonil nikdo. Já musím.